Jen lidi, já jsem Michal 14 a vítám vás u hry, která se jmenuje Eyes the Horror Game. Neboli oči. Oči jsou hororová hra. Jsem taky spisovná Čecha. A prostě je to hororová hra, kterou můžete si stáhnout na Google Play. To je úžasná hra, kterou jsem hrál dlouho, už je to celkem hodně dlouho. Já myslím, že bychom se na to mohli vrhnout, protože do toho chci. Já nevím, jako si dáme obtížnost, jim to úplně jedno. Já myslím, úplně nejtěžší obtížnost, prostě jsme nejlepší. Just wanna talk about this break in business. Already checked it for you. You could get a last 30 bags. I have front door key. Nebudu to číst teď. Prostě máme sebrat nějakých 30 balíčků koksu a... Že máme mapu a že to máme prozkoumat. A nesmí nás chytit tak kráva. Okay. Level hard. Son of a dick. Jo, okay. Jeden ze 30. Vypadá to celkem jednoduše, když mám dva. Mám potlačit dveře, abych otevřel dveře. Jasně. To se bere. Je taky úplně stejně, já jsem taky úplně retardovaný. Tři ze 30. Ještě jedna desetina. Budu to mít za sebou, já vím, že to dám. Prostě nejlepší. A jinak děkuju za 83 odběratelů, je to úplně úžasný. Já vím, že to říkám úplně všude. Jsem to říkal i v tom vlogu. Je to úplně úžasný, úplně tuhle tu stejnou větu jsem říkal i v tom vlogu. Ale to je jedno. Tady mám piano. Když si teda hrál. Sednu. Dicky Brothers. OK, nějaká koksa. Ne, nechci. Se bojím. Vám za piano, ale mě prostě nenajde, se to takhle schovám. Okay. Já bych šel. Pojďám, kde je. Dole. Jinak když dáme kvečko, tak nám to ukáže pohled, kde zrovna ona je. Kde sbíráme takový oka červený, který se... Když dělej nahoru, běž dělej utíky. Ne. Čekám, že je za mnou. Čekám, že je za mnou. Úplně budu tam mě. Čekám, že je za mnou. Tady oko. Tady oko. A nevím, kde mám jít. Třeba ty balíčky. Tady nějak hodně balíčků. Tady svíčku. Ok, se podívám, kde je. Jde nahoru. Dobrý. Mě to je celkem ukradený, protože je úplně někde jinde. Vidím se třeba po těch trčivých schodech nahoru, jestli tady něco není. Jenom balíček. Jsem tak zvyklý u nějakých jiných hororových her. Prostě to brát F-kem nebo pravým tlačítkem myší. Prostě teďka nejsem zvyklý na to levý tlačítko myší. Tady bych asi neměl na to jít. To je velmi to velké. Tak už mi. Čekve. Je dole pořád. Ještě máme trochu času. Třeba tam tě. Nějaký víno, nebo co to je. Když tady nic není. What? Taky pustíme si... Vlastně, já jsem taky blbý, já to je jedno. Gramofon, nebo to ani není gramofon, ale to je co jiný. Jo, pořádně tady pustíme, ať nějaká přijde. Dnes taky to přiláká, to bude frenda. Já vím, že jí to přiláká. Takže to vypnu.
Botanique, voilà. Ok. Já bych šel asi na tam. Už je tady. Ty svině! Nějaký had tady úplně brutálně se kroutí a... No, neříkám prostě právě na blbá. Okej. Okay. Tam si casual, prostě opět jsem profesionál. Profesionál, prostě jsem úplně nejlepší. Mám zase dva balíčky. Něco? Něco? Učím na to peníze. Učím na to peníze. Tak ne. Ok, pak letíme dveře. To uděláme v rychle, to je brutálně úplně. Sem. Jestli tady něco není, takže tady se nám něco třpití. A jinak je to celkem jako výhodný, že když máte ten casual, tak vám to, vám se ty balíčky třpití. Což jako by pomáhá, že... Tak jo, jsme štěstí jako to. Ona neví, kde jsem. A nebo kam šla, doufám, že ona šla doprava, místo aby šla doleva ke mně. Celkem štěstí. Neklepej se. Blbá židle. Kam mám jít? Vylezu na žebřík. Já nevím, kam mám jít vůbec. Jestli mám jít nahoru nebo dolů, protože já už nemám žádný oči. Ne, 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 to nebyla ona vůbec. Fakt nebyla ona, to byl had, já jsem to viděl. To byl fakt čistý had, který prostě 4-metrový, který prostě a pevno. Navrh. Vešel tady teďka na mě vidí, tady to říkám. To je hrozný. Já bych se tady lepší. What the fuck? To bych to neviděl. Ale okej, jako by se nic nestalo. Je to dobrý. Nevím, proč se zavírám, ale já jdu nahoru. Jestli tady bude, tak... To asi... Prostě do smíchy. Tam se těžko, co? Tady mi to s tím dělat nejde, co? Jakože tady nic nemám. Vždycky takovou smůlu, že tam nic. Basement key found. Okay. Musíme tady rádio. Proč ne? Ale Michale, to není rádio. Počkej. Tak. Myslím, že už to máme určitě, protože tady v těchto těch... Tak nic. Jsem říct, že tady v těchto těch místnosti bývají ty pitlíky. Vole. Počneš, takže teďka nám jenom zbývá se vrátit. Ona jde dolů, takže my musíme jít vrátit se do těch dveří. Prostřední patře. Aby jsme dohráli tu hru. Mě vyskočí. Ježíš, to je blbá. Okay. To je jedno.
Pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like. Můžete video sdílet, dejte mu odběr, můžete mu dát dislike. Cokoliv budete chtít, dejte klidný komentář, napište něco, co bych mohl natočit. A já se s vámi loučím. Čau.